No a budu to mít bez speaker notes, tak snad si to budu pamatovat, aspoň kapku. Takže já tady dneska budu mluvit o velkých kulturních datech a o tom, co s nimi jde dělat pomocí strojového vidění. A já bych se nejdřív ze všeho chtěl zeptat, kdo z vás má background v dějinách umění, v teorii umění, v nějaký kulturní historii nebo v těchto věcech? Kdo z vás třeba někdo dělal někdy nějakou výstavu, kde si zapůjčoval díla z nějaké instituce, tak ať zvedne ruku, ať vím, k komu mluvím. OK, tak třeba třetina z vás, fajn. Tak já to budu říkat radši tak jako od podlahy. A úplně na začátek bych chtěl ukázat svoji knihovnu. Tohle je moje knihovna, ono to na tom obrázku není zase tak vidět, ale ona je hodně vysoká, protože bydlím v takovém starém domě, má asi 3,5 metru vysoký strop. A tady úplně nahoře, tam tady, je úplně jako nejzbytečnějších 12 knih v mý knihovně. A ty z vás, co mají nějakou zkušenost s dějinama umění, tak jako ví, že je to série Dějiny umění od Joseho Pichuana, která možná kdysi byla strašně užitečnou jako pomůckou, protože to byla taková přehledová publikace, kde si člověk mohl najít, co to byly florenčtí mistři a co to byl Pantheon. Ale prostě postupem času jako přestala být moc užitečná, tak se jako šoupala nahoru a nahoru a vejš, až skončila úplně pod stropem, kde už ji nikdo nikdy nevytáhne. Tak, co udělalo z přehledový publikace a užiteční pomůcky? Neužitečnou pomůcku a lapač prachu. No, zcela nepřekvapivě to byl internet, prostě napsat cokoliv do Google je rychlejší a člověk tam najde mnohem víc informací a nejenom o florenských mistrech, ale i třeba, já nevím, o Spielbergu nebo o nějaký kapličce za barákem. Ale přesto existují témata, které ani člověk na Google nenajde. Když se budete chtít zabývat o nějakou specifičtější otázku, jako třeba o nějakou konkrétní uměleckou školu, nebo budete chtít pracovat s nějakýma muzejníma artefaktama, tak se budete muset dřív nebo později vypravit do depozitáře nějakého muzea nebo nějaké galerie. A začne takový proces, který funguje přibližně stejně jako v dobách Františka Josefa I. Takže pro ty z vás, co nemáte background v dějinách umění, tak to zkusím popsat. No, nejdřív napíšete správci kolekce, pak čekáte na odpověď, pak vám za týden odpoví, zeptá se vás, co chce, pošle vám možná, aby mu odpovídala, co chcete vy, pošlete mu soupis, on vám pošle soupis děl, vyteknete tohle, to z toho chci nachystat, on vám zase za další týden odpoví, že už to máte nachystaný, že můžete přijít, tak vy teda jako přijdete, on vás pustí do toho depozitáře, vy se tam jako posadíte k tomu stolu a dostanete ten jako ty bílé rukavičky a dostanete se k tomu skutečnému jako kulturnímu artefaktu, který si možná budete moct vyfotit, když se teda správce kolekce otočí. A takhle to budete opakovat jako několikrát za sebou, než budete mít pocit, že v té konkrétní instituci už jste vyčerpali úplně všechno a pak se budete moct přesunout k nějaký jiný instituci, která bude mít nějakou další část materiálu, co potřebujete. A takhle to budete opakovat třeba rok, dva, tři a pak budete moct udělat výstavu nebo vydat nějakou publikaci. Tak, pojďme do současnosti. Když se dneska mluví o informacích, tak se často mluví o velkých datech. A je možná si tady zopakovat, že velký data se dělí do nějakých tří skupin. Jsou to social data, to jsou data, to jsou ty lajky, tweety, komenty, posty a tak dále. Potom jsou to machine data, kterých je ve skutečnosti mnohem víc než těch social data a jsou to data, který mluví mezi sebou přístroje, když se můj laptop teď ptá tady routeru, jestli dostane nějakou IP adresu a jestli může dostat pakety dat, tak prostě se mezi sebou vyměňují nějaké informace. A tak to jsou machine data. A potom jsou transaction data, to jsou věci, které jsou spojené třeba s platbama, nebo když někde pípnete vaší bezkontaktní kartou, tak vytvoříte nějakou transakci, nějaký záznam. Tak, ale nás bude teď zajímat čtvrtá skupina dat, a to jsou kulturně historické data. Co jsou to kulturně historické data? To jsou data, které nejsou o současnosti, ale jsou to velké data, které zachycují naši minulost. Kde ty velké kulturní data najdeme?
Najdeme je v takzvaných GLAM institucích, to jsou Galleries, Libraries, Archives and Museums. A všechny tyhle ty instituce mají obrovské množství dat o naší kulturní historii. Tak například Národní galerie v Praze má asi 500 000 obrazů ve svých depozitářích. Moravská galerie tady v Brně má asi 200 000 obrazů, nebo uměleckých děl, nejenom obrazů. Národní muzeum v Praze má asi 2 000 000 sbírkových předmětů. Národní knihovna má tuším 7 000 000 svazků. A to už jsou docela jako velký data, se kterýma se dá různě pracovat. Protože můj projekt se potřebuje velký data jako svůj nějaký základní materiál, jako nějakou podmínku vůbec jeho realizace, tak jsme před časem s kolegyní Terezou Škvárovou začali sbírat kulturní data z českých galerií, začali jsme s českýma galeriemi a zjistili jsme, jaká je vůbec situace při zpřístupňování dat. A náš první výstup byla taková jako rychlá statistika, kterou jsme nazvali otevřené sbírky, což je spíš přání, než že by to byl popis současného stavu. V podtitulu je zpráva o digitalizaci a zpřístupňování kulturního dědictví v České republice. Takže my jsme z nějakých statistik Ministerstva kultury a Centrálního registru sbírek vyčetli, že je evidováno přibližně 19 000 000 sbírkových předmětů v České republice, uměleckých děl, historických artefaktů, technických památek a tak dále. A z těch 19 000 000, jich si můžete online prohlídnout asi 550 000. To znamená, 3% z těch dat jsou nějakým způsobem přístupný online a ať už je budete chtít použít pro váš umělecký projekt, výzkumný projekt, ať už na nich budete chtít učit prostě vaši neuronovou síť nebo cokoliv, tak jenom 3% z toho máte k dispozici. A jak se podíváte na ten zbytek, no tak s kým se neseznámíte, protože ty jsou přístupný jenom tou metodou, kterou jsem tady před chvílí popisoval. Tak. A já jsem taky studoval dějiny umění, a jeden z mých projektů se zabýval moderní galerii Království českého, která byla otevřená v roce 1905 v Královské oboře. A když byste se zabývali, řekněme, jako českým výtvarným uměním přelomu 19. a 20. století, tak by pro vás byl, což odpovídá době, kdy vznikla ta galerie, tak by pro vás byl klíčový časopis Volný směry. Tenhle ten časopis redigoval Erik Schalda a bylo to nějaký elitní médium a každý, kdo jako vystavoval v těch správných salonech nebo měl toho správného učitele na akademii, tak v něm se dočkala nějaký reprodukce. Vždycky to potom vyšla nějaká ročenka a když se podíváte na tu ročenku, tak tam byl soupis děl a třeba za rok 1905 se tam objevilo asi 300, možná 350 reprodukcí od asi 200 umělců. Ale tyhle ty volné směry bylo hodně elitní médium a v žádném případě nereprezentovalo všechno, co v roce 1905 vzniklo. Vedle toho, nebo ještě jinak, když se budeme zabývat uměním v tělomu 19. a 20. století, tak si pojďme ale rozšířit ten horizont a když si to vezmeme od roku nějakého 1890 do 1910, tak najednou v těchto těch volných směrech vidíme, že může být vyšlo 3000, 5000, 6000 vlastně obrazových reprodukcí. Když se podíváme do nějaké databáze Moravské galerie, tak zjistíme, že přibližně ze stejného období teďko, protože mám ty poznámky, tak jenom tak jako říkám orientačky ty čísla, je tam 20 000 uměleckých děl. Když se podíváme do sbírek Národní galerie, tak se dá čekat, že tam je 40 000 děl z přelomu století plus minus 10 let. A když se podíváme na nějaké regionální galerie, muzea, nějakého obecního zaměření, tak to můžou být 100 000 děl. Když k tomu připočítáme nějakou knižní produkci nebo obrazy publikované v různých magazínech nebo novinách, což často bývají taky ilustrace, tak je to najednou, můžeme jít do 1 000 000. A to pořád ještě zůstáváme v rámci České republiky, ještě jsme ani nepřekročili hranice do jiných zemí tehdejší rakousko-uherské monarchie. Takže otázka zní, jak si prohlédnout 1 000 000 obrazů, když chci mluvit o umění přelomu 19. a 20. století, jak se
zorientovat v této strašně obrovské skupině dat, abych z toho mohl získat nějaké informace, které mi udělají radost. Tak. Podobně jako v literatuře, kde před časem se objevil termín distant reading jako způsob nějakého algoritmického zkoumání textu, k tomu, aby člověk mohl uchopit nějaké abstraktní sociální, ekonomické jevy, tak stejně tak i v výtvarném umění existují v historii nějaké příklady, jak se koukat na výtvarné umění vzdáleně. Jako třeba tady dneska už klasická publikace od Petra Burkeho, který se pokusil spočítat všechny obrazy italské renesance mezi Padovou a Florencí a Římem, někdy tuším v 15. století. A opravdu jako manuálně si tam dělal čárečky, vždycky viděl, a tak tady je prostě svatý Augustín čárečka, tak tady je Panna Marie čárečka a tak dál a tak dál. A podle tohohle té statistiky byl schopný potom popisovat nějaký mocenský, vlivový vztahy mezi jednotlivýma městskýma státama tehdejšího uspořádání. A takže třeba jedna z věcí, která se mu podařila zjistit, je, že se pokusil zpochybnit takovou tu klasickou pravdu o tom, jakože, no, takový to klasický lčení o tom, že renesance byl nějaký jako odklon od náboženství, protože zjistil, že sakrální motivy na renesančních na obrazech mezi 14. stoletím a 15. stoletím sice tvořily menší podíl, ale ten podíl byl menší asi o 5%, to znamená ne o 5%, ale o 5% bodů. To znamená, že pokud třeba ve 14. století tvořily náměty světských na renesančních malbách 5% děl, tak v 15. století to bylo třeba 10% děl. Jiným příkladem nějaký kvantitativního přístupu k nahlížení na výtvarné data je tenhle ten tradiční banner, co visel na Metropolitním muzeu nebo před Metropolitním muzeem. Kdo z vás ho nezná, jak ho mám popisovat podrobně? Kdo ho nezná, ať zvedne ruku. OK. Takže tohle je téměř takový manifest feministického umění, kde skupina Gorilla Girls na přelomu 80. a 90. let spočítala podíl nahých žen na obrazech vystavených v Metropolitním muzeu a zároveň spočítala, kolik je zastoupeno umělkyň v expozicích Metropolitního muzea. Zase podobně jako ten Peter Burke, to dělali jednoduše čárečky na papíře. A díky tomuhle tomu oni vlastně byli schopni vyčíslit nějaký statistický zakotvení nějakého sociálního jevu, konkrétně týdentí genderové diskriminace v přístupu do expozic Metropolitního muzea. Problém obou dvou těchto prací je ale ten, že byly limitovaný nějakými technickými překážkami. Prostě byly dělaný ručně a jejich autoři byli schopni spočítat stovky, možná malej tisíc výtvarných děl. My dneska, jak už ostatně tušíte, vzhledem k tomu, kde jsme, máme k dispozici mnohem zajímavější nástroje, které nám dokážou koukat na obrazy automatizovaně. Nejsou to gen sítě, jsou to konvoluční sítě a ty nám dovolí se koukat na výtvarné umění různýma způsobama. Můžeme se třeba koukat na jeho formální elementy a vybírat obrazy, které jsou po formální stránce podobný, jako tyhle dva obrazy, které byly propojeny jenom na základě toho, že jsou tam podobné tvary, podobné kontrasty barev a podobná barevní schéma. A jiný druh, nebo asi je taky dobrý říct, že neexistuje jeden druh strojového vidění, stejně jako neexistuje jeden druh generativních sítí. Ale stejně jako když vy přijdete k obrazu, tak si můžete všímat jeho libovolného aspektu. Třeba když stojíte v povzdálí, tak tam uvidíte třeba jako jenom jeho velikost.
pak si začnete všímat barevnosti a kompozice a potom přijdete k detailu a tam najednou vás budou zajímat už konkrétní objekty, co tam jsou zachycený, už tam budete si všímat tváří, budete si všímat výrazů v tvářích, třeba se podíváte i na nějaké formální prvky, jako jsou tahy štětcem a signatura a tak dále. Stejně tak se jde použít vlastně neuronovou síť k tomu, abyste se koukali na libovolný vybraný aspekt. Takže v tomhle tom případě, na tomhle tom obrazu od Hanse von Aachena, Rudolfa II., vidíte, že klasická neuronová síť, která je určená k nějaký jakoby, face detection, docela s přehledem určuje nějaký základní charaktery té postavy. Když použiju tu samou neuronovou síť na jiný portrét Rudolfa II., tak mi to taky vrátí docela přesvědčivá data o tom, kdo na tom obrazu je zachycený. Samozřejmě ta míra jistoty už je tady relativně menší, protože je to alegorický obraz. A ostatně i my bychom si teď byli méně jistí tím, jestli třeba ten člověk má otevřený oči nebo zavřený oči. Tak, když použiju síť, která není vycvičená k face recognition, ale použiju síť, která se snaží tomu dávat nějaký obecný labely o tom, co ten obraz zachycuje, tak mi to vrátí, že tam je umění a malba, a že tam jsou bonbóny a potraviny a tak dále. Občas ty neuronové sítě vrátí nějaký překvapivý pravdy, jako třeba tady, myslím, že v češtině se ten obraz jmenuje Starý pošetilec, je to z Národní galerie v Praze od Lukase Kranacha. Tam vidíte, že ta dáma sahá tomu pošetilci do té jako peněženky tam dole a zároveň se tváří hodně nelibě, když mu musí nastavovat pusu. Tak. Jindy, jako tady třeba v případě Tomáše Jednička, který dělal výzkum na ČVUT, nám dovolí propojit obrazy, které mají stejnou figurální kompozici a dosadit k nim další obrazy se stejnýma figurama. A můžeme tím zjistit nějaký způsob přebírání vizuálních motivů. Takže dokonce vidíme, že tady na těch prvních dvou obrazech je leda, protože tam ta labuť. Ale tamhle, kde ta ženská figura je úplně v koutě, tak tam už má místo labutě nějakého amorka a změnil se i význam, že to je Venuše. Tak. Občas to hází vtipný chyby. Jako třeba tady, kde všechny svatozáře jsou zpravidla označovány jako klobouky. Čím to je? Proces trénování neuronové sítě je úkol, který je postavený na databázi. Ty databáze někdo štítkuje a potom se z nich extrahují data. Ty data potom slouží ke klasifikaci těch dalších obrazů. Problém většiny přístupů je ten, když se chceme koukat na kulturní dědictví, že my nemůžeme koukat na obraz, který vznikl v Třeboni nebo ve střední Evropě na přelomu 14. a 15. století konvoluční sítí, která je vytrénovaná na základě vizuální zkušenosti Ameriky 21. století. Protože potom tam začnete vidět věci, které tam vidět nepotřebujete, jako třeba iPhony nebo laptopy. To, co byste víc potřebovali, je mít neuronovou síť, která bude mít vizuální zkušenost třeba střední Evropy 15., 16. a 17. století, která místo laptopů a iPhonů bude mnohem líp schopná odhalit třeba holubici s Duchem svatým, nebo svatozář, nebo anděla, nebo tak. Což je ostatně i jeden z tázků, na kterým teďko pracuju, ale ten vám ještě neukážu. Takže teďko já přepnu do... Teďko já přepnu sem. A pokusím se v rychlosti ukázat projekt, kterýmu zkráceně říkám digitální kurátor, a který by měl být schopný vyhledávat v databázi asi 150 000 uměleckých děl ze sbírek uměleckých muzeí z Bavorska, Česka, Rakouska a Slovenska. Těch muzeí je tam asi teď 130. A který by měl být schopný propojovat jednotlivá díla napříč těma kolekcema podle nějakých ikonografických symbolů. Ikonografie znamená, co vlastně na tom obraze je. Jsou to úplně jednoduché otázky,
který se pokusím tady nadefinovat, jenom nevím, jak u toho budu moct mluvit, když budu muset psát. Tak. Jsem takhle slyšet? Nejsem. Ježíš, to byste byla to, to byste byla strašně hodná. Děkuju. Tak. A většinou tato fáze, když ji ukazuju, tak nefunguje. A já se pokusím teďko nadefinovat úplně základní příklad nějakého třeba zátiší, nebo já to nazvu třeba zátiší s květinou. A řeknu, že na tom zátiší budu chtít mít růži a budu tam chtít mít vázu. Možná tam budu chtít mít taky stůl. A řeknu, že mě budou zajímat díla... děkuji moc krát. Děkuji. A že mě budou zajímat díla od roku 1600 do roku 1950. Takže zátiší s květinou, růže, váza a tak dál. Tak zkusíme, co to udělá. Teď to hodí tu chybu. Ne, nehodilo. A právě jsem napsal jednoduchý query, který se dotázalo do databáze, která pomocí object detection rozebrala všechny obrazy, které v ní jsou a udělala nějaký tenhle ten základný objektový rozbor. A vybrala nám právě všechny obrazy z těch středoevropských muzeí, které obsahují vázu, stůl a květinu. Když se podívám tady na začátek, tak mi to vykreslilo i nějaký graf, který mi popisuje podíl tohohle toho námětu vůči celkové velikosti umělecké produkce v té dané době. Takže vidíme, že třeba tady kolem roku 1600 je žádná celá 2% tady takhle klasifikovat, kolem roku 1800 to je taky takhle. Když změním třeba na sunflower, nějaký tam jsou, ale není to zase tak častý námět. A když jsme teďko tady v Brně, tak já se pokusím tam dát tady nějaký cityscape a zkusíme třeba krajina s kopcem a hradem. A řeknu, že tam určitě chci hrad. A pak tam budu chtít nějakou budovu, pak tam budu chtít věž. A protože pod Špilasem jsou stromy a park, tak tam budu chtít taky nějaký stromy. A zkusíme to? Chvilka napětí. Super. No, tohle zrovna není úplně hrát asi. A já jenom nepoznám Spielberg, tak když tak se... tak kdybyste ho viděli, tak řekněte. Jo, a to, co je důležitý, ono je to asi zřejmý, ale to, co je důležitý říct, že tyhle ty obrazy nebyly vybrané na základě toho, že by někdo jako určoval, co na nich je. Že tyhle ty obrazy jsou vybrané jenom na základě těch objektů, které na nich byly automaticky detekované. To, co třeba můžu si ještě tady vyzkoušet, je, že si můžu... Už to finishuju. Že si můžu zkusit to porovnat s jiným námětem, s
třeba, když tam máme ten hrad, tak já tam dám stále nějakou marínu, to znamená výjev s přístavem. A tam já řeknu, že by taky měla být nějaká budova. A možná budova, možná taky věž. A asi by tam měla být nějaká loď. Tak schválně. Zase jsem neudělal chybu. Tak a tady si můžeme teď podívat na nějakou jakoby četnost těch námětů vůči sobě. Takže vidíme, že marína je prostě ve středoevropském umění překvapivě méně častý motiv než obraz s kopcem a hradem. A můžeme se ještě podívat, jestli tam opravdu máme přístavy. Jo, vypadá to, že tady máme nějaký sbírky s nějakým Benátskem, tohle bude asi Londýn a tak dál. Já zkusím třeba hodit ještě jeden nějaký poslední námět. Když máme tu koronavirovou epidemii, tak tam hodím takhle memento mori. A memento mori je takový žánr, hodně fungoval v baroku. A já ho zadefinuju na základě toho, že bych tam chtěl mít lebku, pak bych tam chtěl mít třeba knihu, pak bych tam chtěl mít asi nějakého člověka, tak tam stát ženu, anebo muže. A tady mám překlep. A zkusíme. Jo, vypadá to dobře. A už tady vidíme vlastně jako jednotlivý náměty z tohohle toho žánru. Většinou tam ta lebka je, někdy to udělá jako zajímavý chyby. Tady taky lebka je. Tak ty to zde na žádnou chybu neudělal. Tady možná lebka nebude. OK. Tak. A jenom abych to celý nějakým způsobem uzavřel, v tomhle tom vidím jako nějaký nový způsob, jak se koukat na kulturní historii, zejména nějaký jakoby shift od okamžiků, kde jsme se koukali na jednotlivý kulturní artefakty a od nějakého jako close reading, nějakého detailního přístupu, který nám možná řekne něco o té konkrétní práci, nebo možná o nějakým jako umělci, nebo nějakým malým okruhu, ale v okamžiku, když se právě chceme koukat na nějaký globální jevy, jako je ekonomika 15. století, nebo společnost střední Evropy na přelomu 18. a 19. století, tak musíme vlastně používat nějaký ty statisticko-analytické metody, které díky velkým kulturním datům se nám v tuhle chvíli nabízí. Děkuju. Taky díky, jak už jste si asi zvykli, prostor pro dotaz jeden, asi tak třeba. Tak v první řadě, tak jak vám zase přijdu. No, já jsem se chtěla zeptat, jak to funguje, že když jsi říkal, že u těch obrazů není definováno, teda, že tohle je váza s květinou, tak jaký je ten klíč? Jo. A. Takže, já jsem použil předdefinovaný model, který už byl jakoby předučený na to, že dokázal rozpoznat třeba 1000 nějakých základních objektů. Tenhle ten model jsem si stáhnul a který vycvičil už někdo jiný. Na základě prostě datasetů tady bylo 500krát označená židle, tak se to naučilo rozpoznávat židli. Tady bylo 500krát označený auto, tak se to naučilo rozpoznávat auto. Já jsem tenhle ten model vzal a pomocí něj jsem klasifikoval ty kulturní data, ty obrazy z těch středoevropských galerií. A díky tomu mi to vrátilo, jak tam bylo vizualizovaný, vždycky, co na tom obrazu je. Pokaždý to tam šlo za 100 různých objektů. Ty slova, tyhle ty objekty jsem vlastně já zdědil tím modelem, který jsem použil. A potom vlastně teď, co jsem tady dělal, jsem psal jako dotazy, kde jsem říkal, teďko chci memento mori, tak jsem si pojmenoval svůj dotaz a memento mori z mý perspektivy bude každý obraz, na kterým je lebka, žena, kniha. A je mezi lety 1600 a 1750. Já si neodpustím rychlý doplňující dotaz. Třeba jak jste... S ním?
Ne, jak jste zmínil třeba to s těma svatozářema, že je teda potřeba ideálně mít odpovídající ten dataset, na kterým se bude ta síť jako učit nebo definovaný, tak třeba řádově kolik jako obrazů tomu nebo objektu to jako má být, protože jenom tak jako možná je to hloupá otázka, nerozumím tomu. Čím víc těch objektů je, tím ten algoritmus potom funguje spolehlivěji. To znamená, že se doporučuje k těm jako hodně jistým modelům mít třeba 500 nebo 1000 objektů, nějaký třeba uspokojivý výsledky to může dávat kolem stovky objektů. Jo. Díky moc. Díky za přednášku. Rádo se stalo.